Ahojky, máme tady video z Robloxu. Jsem tu s Matecem a s Filipem. Tak a já dávám play. Matec, ty hraješ? Já už jsem tady, Goši. Já taky. Nebezpečí. Kde je ten spider? To nevím, já mám fialový klíč. A kde jsi? Já jsem se chytl do pasti. No. Mě nejdou to. Mám páčidlo. Hoši, kde? Ticho, Filcku, neřvi tak, píská ti to. Kdo je vůbec Pavel? Nevím, ale já jsem tady nahoře a on je tady asi u mě. Ne, tady seš, Brikulo. Tady. Hej, vem to. Já mám... Já jsem to zde hoši. Už mě nahoře ve třetí patře. Já ho vidím, on tam kempí. Kempí, no. A já nemůžu utéct. Jsi pod zemí. Mates, já mám crowbar. Šipy, odlákal jsem ho. Jdu ven. Jsem venku. Jo, je venku. Ale já jsem zezadu. Já jsem to nečerupil. Máte jí do fialek. Tady je modrý klíč. No. Je venku se mrtvý, já jsem to spray. A tady za minutu, kámo. A proč spray tady? Já nevím, kde je. No, už jdu. No. No co? Jdu povědět. Jo. Teď jdu. No. Teď klízení. A co potřebujete? Teď kámo. Toto. Jo, odem kostu. Co? Já nevím co. Počkej. Počkej. Otevři mi, Brikulo. Ona ho má. Ty střípas, kámo, tak by ticho. Nemám se hádat. Mami. Když bude pojď to kolem tu zvenku. A jak se tam mám asi dostat? Já nevím, komu. Já mám space, tak bys už znám, tak kde je? Je to tu uzunky. Co? Já nemám fialovejku, a jo? A ta bodka má. Ten pavouk je tam, bacha. Pavouk už je, jo. Zachránil jsem ho, ona má klíč, běž, dělej. Ona má klíč, já jsem to střelovat. Kde je ta snípka? Já už to byl. Tady je. Já už jedu pryč. Já jsem ujel. Já taky. Dohráli jsme to. Nevím. Takže lidi vidíte, to jde to dohrát. Dáváme play. Play. Tak. Lidi, kdo si myslíte, že bude, tak napište do komentářů. Udělal bych dneska, lidi, co říkáte na to, že bych vydal dneska 2 videa? Napište to taky do komentářů. Což já musím na nabíječku, počkejte. No co? Na nabíječku, já jsem
Takže já jsem lidi pavouk. Jo, já dával. Simona, ještě někdo. A ta holka. Jo. Jo, takže bylo. Lidi, já si počkám na ně a je vyfajtím. Máš, Maťo, ten, já mám označový klíč. Může přijít. Já to jsou vlečka, na označový klíč. Mám bombu. Vrenč je tady, vrenč, mám bombu. Já potkám páčit, označový klíč. Už já už jdu. Jo. To teď kepíš. To teď kepíš, ale to je tam. No nic. To jsem se chtěl dopastit před. Já jsem to Šimonem, no nic. Je tak. Kdo se tam chytl do té pasti, hoši? Do jaký? Já pošlátý do ní. Mám zač, kámo. Do toho nechcou. Nahodil jsem si prostě od člověka. Borka tady kempí u toho. A? Mhm. Jo, na to bude dostat, kámo. Ten čtení už. Máš ten páči to? Jo, mám. Já si řeknu, já možná mám zelený klíč. No, to bude jasný, kámo, právě. To musí být někde šifrý kempí. Šimone, tak mám. To je takové, no. Ale to nikdo neříká, protože... Neskud svůj život. Kde je Šimon? Co? Šimon je nahoře. Mám řeč, nice. Páčuj to. Baterka je tam. Super. Jak je červený ten? Super, můžu si vyvěřit. Posprej. Posprejuju ho. Nechceš Šimona? Je? Jo. Šipy tak už? No, pojď. Tady je pod tebou. Nejde už dost, kámo. Vůbec není dost. Já odrákám. Potřebuji šipy. Dobrý, já na vás pěkně kadím, asi počkám na tu holku. Dobrý lidi, tohle bude asi konec videa. Sraku.
Lidi, tohle bude konec videa, tak se mějte a čau.